Předtím, než začne video, bych vás chtěl poprosit, abyste v item shopu požádali můj support creator kód LEGO. Budu za to moc rád. Požte si videjko. Čus lidi, vítejte do šedé a dneska vám tady vyhlásím soutěž o Iconic Skin. Vlastně měla se to vyhlášovat, když tam bude 600 lajků, tak tam myslím, že je 603. A bude jeden výherce. Jdem se přesunout k vyhlášení. Takže lidi, máme tady 440 odpovědí. Odpovědí tady bylo celkově 570. Někdo hlasoval dvakrát, třikrát, někdo dokonce hlasoval 41krát. Což jako fakt nechápu, proč by to někdo dělal. Jo, takže jsem to promázal, v 440 odpovědí. A bude to fungovat tak, že vlastně eh, dám do random.org eh, čísla 1 až 440. Třikrát vylosu číslo, to nebude platit, a v tom čtvrtý číslo bude výherce pokud výherce bude mít špatně zadaný údaje vyplněný, tak e, losu novýho výherce. Pokud toho člověka nenajdu třeba na Instagramu, tak taky losu nového výherce. Takže, jdeme se přesně do random.org, dám si se sem 1 až 440. Tak, první číslo 399. 302. 30. A teďka lidi výherce. 221. Takže, kdo má 221? Fire FireGhost... go tady asi má být 185, uvidíme. Podíváme se na Instagram, jestli opravdu existuje. Má se asi na, na počítači. Instagram. Takže, takže se jmenuje. Kampy Alex, doufám, že ho to najde. Je to Nice. Takže Kampy Alex, moc ti gratuluju, napíšu ti na Instagram, nějak se domluvíme. A pokud bys mi neodepisoval, tak udělám nový video, kde bude vyhlášení a vyhlásím, vyhlásím někoho jiného. Ale lidi, to by byla všechno z tohohle videjka, půjď se vám video líbilo, můžete dát like, můžete dát odběr zvonenček a můžete požádat můj support creator code LEGO. A pokud nějakou další soutěž, tak se mnahajpujte. 200 lajků, jo, jakoukoliv no, další soutěž použíte, 200 lajků, srovná nová soutěž, takže uvidíme se příště a zatím čus.